Ahoj, opět se hlásí doktor Z s dalším dílem z hry Oxygen Not Included. A my jsme zde před výběrem nového výzkumu, na kterém se určitě bude podílet Senjin a další. A teď jsem zkoumal, co bychom si tak vybrali. Je tady spousta zajímavých věcí. Ještě jsem si říkal, že bychom mohli prvé jako třeba vyzkoumat ty základní věci a pak až se pouštět do těch jakoby pokročilejších. Protože stále asi nemáme ještě, ne asi, ale určitě nemáme ten super počítač. Tak já možná zatím budu zkoumat, abych nestrácel čas ty základní věci a až postavíme super počítač, tak se pustíme na výzkum něčeho pokročilejšího. A říkal jsem si, tady je spousta jako zajímavých, užitečných věcí, které by se nám teďka samozřejmě hodily. A ono se nám bude hodit všechno, že jo? To je jasný, jako, jinak by to tady nebylo. Ale asi tak mi přišlo jako jedno z nejdůležitějších, nebo takhle, co teďka hodně trápí ty kolonisty, tak je, oni mají všichni špinavý ruce a tak dále. Všichni mají špinavý ruce a to od toho, jak kopou a hrabou a, jo, a nemluví ani tady o tom hnoji a tak dále a pak jedí. Takže ono podle všeho můžu taky chytnout nějakou tu nemoc, nějakého toho bacila. A to by pak rozhodně nebylo dobrý. Takže k tomu tady pak slouží jednak sprcha a jednak tenhle ten jako dezinfekční gel, díky kterému se zbavějí těch špinavých rukou. Takže asi tohle si pak vyzkoumáme, ale myslím si, že teďka bychom mohli začít zkoumat vlastně trubky na plyn, což je rozhodně zajímavý, protože jsem si tak koukal, že vlastně můžete těma, že samozřejmě trubkama na plyn vést plyn, logický, a říkal jsem si, ty bláho, jestli náhodou by nešlo udělat to. Protože teďka vlastně, že máte nějaký jeskyně, tam máte nějaký množství vzduchu, ten vyčerpáte. Když ho vyčerpáte, musíte tam nějaký nový vytvořit a to vytvoříte tady nějakýma těmhlencíma deoxidizerama nebo tady tím algaeterarium, což je pomalý, ale jakoby stabilní a nic to v podstatě kromě té řasy nepotřebuje. Tohle to teda potřebuje řasu a elektřinu, ale zase je to rychlý. Ale musíte to furt všude někde stavět, že jo? Tady bych to musel postavit a zase nezabere to celou tu oblast asi úplně, jo, a tak dále. Jde udělat, nebo jsem si říkal, můžu si vytvořit takový projekt, jako takhle, na internetu a jsou už let's play a je ta wiki stránka a všude možně, jak se to má hrát a jak se to má dělat. Ale o tom to není, je to o tom to objevit, že jo, jak se to dělá a jak se to má dělat, jak se to má dělat, je strašně jednoduchý, každý si to může zahrát, jak chce samozřejmě, to je jeho věc a neexistuje žádný správný způsob, jak to dělat, je jenom ten váš, jak to chcete. Ale říkal jsem si, jestli bychom udělali takový, ale tady to můžeme sklidit, takový jako pokus, kdy by byla nějaká místnost, řekněme, tady bychom vytvořili, kde by se produkoval kyslík, že bychom tady měli tyhle deoxidizery. A pomocí těch trubek bychom pak zásobili všechny ostatní místnosti, protože vy tady pak máte tyhle ventilační šachty. A vlastně bychom teda stavili trubky a tady bychom ji vyvedli a byla by tady šachta, tady bychom ji vyvedli a byla tady šachta a tak dále. A vlastně ten vzduch vytvořený tady by se, jo, jak klasická ventilace v mrakodrapech, že jo. Takhle by to asi mohlo fungovat, si říkám. Uvidíme. Zatím zkoumáme tohle. Zkoumáme to. Tak. To stačí asi jednou. Myslím, že to bude jako, že no, uvidíme, jak to funguje, okay, protože by to mohlo stačit jednou. Tak. Já jsem tady chtěl vést tu vodu, že jo. My tam budeme muset vést ještě elektřinu. Otázka je, ještě to mě zajímalo, v jaký fázi hry se vyplatí postavit druhý křečkovací kolečko, aby nám zase šlapali.
A teď mě ještě napadá, my tady máme vodu. Když to ale teďka zbourám a budu tam musí postavit strop, ta voda nateče sem, poškodí to tu baterku. To jsou otázky, co? To jsou otázky. My bychom to mohli vytřít. To je asi nejjednodušší. To vytřeme. Sakra, my budeme muset postavit další sklad. To není možný, tyjo. Oni tak neskutečně... Zkusíme to tady. Pak mi ještě někdo radil světla. Světla na ty kytky. Tady to asi jedno, na tuhle kytku možná. Ne. Takže to uděláme takhle. A takhle. To by mělo dostatečně nějakým způsobem zasobit. Tak to vytřeli hošani. Super. Počkejte, mám dostatek já postelí. Kolik máme kolonistů? 6 kolonistů. Nemáme postel. A máme tady kadiboudu. Tu kadiboudu bych tyjo, potřeboval přesunout asi někam jinam. A nebo to tady rozšíříme. To možná rozšíříme tady. Že bychom tady udělali jako druhou spací část. No, teď to nestihneme. Kolik je? To oni než udělají všechny tyhle ty věci. Provizorně postavíme postel asi tady. Ať má kde spát. A začneme to stavět tady. Tak. Tady nám to staví, musíme to přiřadit. Všechno kromě kontaminovaný. Jo, a my tam musíme ještě dát ty. My tam musíme dát ještě tohle. Tak, elektřina. Výborně. Hoši, tak. A zároveň začnete stavět tady ten počítač. Víte co, já tady možná udělám strop, já to udělám vyšší, aby tam bylo víc prostoru. Takže takhle. A začněte to... Prvé teda vykopeme... Počkej, tohle je kdy 89%, tak to necháme bejt. Až se to nějakým způsobem... Až to vyroste. Baterka je skoro plná, to je paráda. Tady potřebujeme jídlo. Máme mi nějaký... My máme jídla teďka strašně dost, to je paráda. Máme mašlajs, ne, teda máme... Máme meal lice, 50 kg meal lice. Tyjo, tak můžeme dát lice loaf, můžeme. To je úplně krásný. Já zase nechci dělat tohle, uděláme to takhle. Je zajímavý, že tu poslední lice loaf tam nechávají vždycky, že to neodnesou automaticky, že všechny ostatní... Otázka, jestli je odnáší nebo je se žerou teda. Taky pocit, že žerou. Tak, svítí nám tady lampa. Mě zajímá, jestli ta lampa produkuje nějaký teplo taky. Všichni vyžadou nějaký kytky. Trachta běhá, s engine zkoumá. S engine tady kouká do návodu, jak to vyzkoumat. Na něco přišel. Na něco přišel a zkoumá dál. Výborně, jak to funguje. Tak to funguje tady... K čemu je tohle z toho? Nějaká kytka zase. Tohle to bude muset nějakým způsobem ještě zprovoznit. K tomu jsem se nedostal. Ten náš projekt tady odčerpání té vody z tohohle. Hele. On to sklíte. On to uklíte. To je náš projekt, abychom odčerpali vodu sem asi. Tady do našeho zásobníku. Musíme... Tohle to bude náš hlavní zásobník. Tady budeme držet veškerou naši vodu. Který budeme brát. Paráda tohle. A ona se nám docela asi rychle vyčerpá s takovouhle možná. Muset najít další způsoby, jak to tam dostat. Tady máme vodu, takže to bychom tam mohli pak přečerpat z té pumpy. Kde máme plumbing? Je to v plumbing. Ale vyzkoušíme. Tady se to napojuje, nebo se to napojuje tady? Uvidíme. Bych potřeboval možná udělat... Už
to udělat takhle? Takhle? Že by? Budeme se spojit, že jo? Jasně? Počkej, to budeme muset spojit tady. Já, dobrý. Tohle to můžeme zrušit. A, to je zajímavý projekt. Tož to bude zajímavý projekt, možná jsme to mohli táhnout asi tudy, že? To asi úplně nemusí být v zemi. Přímo. Ne, uvidíme, uvidíme, uvidíme. Co to vůbec potřebuje ta. Tady nepíšou, co to potřebuje za materiál. Ha. Můžeme to vést přes podlahu a přes zdi. Počkej, co mu je? Že tak, jakož ta zelená nic. Grimmy a Dirty Heads? Dobrý, nic mu není. Senjin tady dělá potřebu, tak mrcháme trošku v soukromí. A zase dělají první tohle, než tohle. Ta priorita, ty priority tady jako takový, úplně nevidím, že by to nějak jako ideálně fungovalo. Namas? To jsou ty špinavý ruce asi, ne? Že? Ale to je, to tam nebylo dřív, není to v peči teďka nějak nově? Falku, ty bláho, kde jsi byl až? Falk furt sní o těch kytičkách, to je hrozný. Ty máš kytičky všude a furt ti to málo, jo, ty maniaku. Zmizelo tolik jídla, jo. To je hrozný. Jak jsme na tom s elektřinou? Dvě malé baterky jsou skoro vyčerpané a ta velká je v pohodě, takže s elektřinou jsme na tom teďka v klidu. Dáme produkovat Lysloaf do nekonečna, asi evidentně potřeba, ta spotřeba jídla je daleko větší, než jsem očekával. Tohle to sakra odklíte. Tady nám to roste, jak nám to roste, 75, 70, to je vlastně 87, dobrý. Hoši, tady už to začíná být. Ta lítá, hele, to je ta, není to ta ryba z toho, s Futurami? To je dost podobná. Teď si říkám, jestli tady to prodloužit a postavit ještě tady, protože tady už to začíná být kontaminovaný lehce. Můžeme to možná ještě prodloužit. Ještě na jednu lampu, jakoby to udělat. Co se nám... Gas permeable tile. Použij jako zdi nebo podlahu pro stavbu místností. Blokuje proud kapalin, aniž by ovlivňoval proud plynů. Počkej, takže to se může stavět jako tady, jo. Vyzkoušíme. Vyzkoušíme, uvidíme, za zkoušku nic nedáme. Takže to je vlastně jakoby zeď. Teď jsem si zastavil tady spací ten, ale evidentně ne, to počkej. Jo, zastavil. To tam nejde. Nebo můžu jít skrz to. Protože vidí to? Otázka, co myslí jako zdí, že jo? Vypadá, že skrz to jít nemůžou. Uvidíme. Jděte někdo tam. Nikdo tam nejde. Nikdo neprodukuje jídlo. Proč to neprodukuje? Nemáme. Už jsme vyprodukovali ty, takže musíme produkovat tohle. Dobrý. Nikdo zase neskoumá, to už jsme doskoumali. Máme super počítač, musí někdo na super počítač. Takže tohle, já jsem chtěl dělat tohle, výborně. Takže takhle. A takhle. Dobře. Takže tohle to evidentně asi... Jo, počkej, jasně, protože tohle je normální základní tile, že jo, jako podlaha v podstatě, která nepropouští kapalinu ani plyn. To znamená, že my tady sice produkujeme ten kyslík, jo, ale sem se nedostává.
Takže když to nahradíme tímhle tilem, tak ten kyslík se bude dostávat i nahoru. Ha. Zajímavé. Otázka je, můžu to postavit, aniž bych to... To znamená, tohle... Zboudejte, hoši. Protože takhle to nefunguje, jak jsem si myslel, že to funguje. Že zeď je jakoby... To pozadí, ne to... Ne, jako... Tohle není jako vlastně zeď, jako to, co je zatím, to pozadí. Tohle je normální... Takhle, dá se to nahradit? Dá se to nahradit. Ovšem, co k tomu potřebuju? Kop... Já k tomu potřebuju měď, ty krás, to bude drahý. To bude drahý, máme tady někde měď? Tady máme měď ještě, tady máme měď. Hele, tak můžeme tady postavit ty... Takhle, ať to tady vytěžej, postavíme tam rovnou podlahy. Aha! Takže nám se ty trubky dělají takhle. A se to nestaví jako zatím, ono se to staví jako takhle. OK, už to vidím. Tak, teď ještě musíme nějak tam dovíst elektřinu. Jo, ono by to hlavně ani nešlo, jakoby takhle třeba postavit, že jo, takhle, protože oni by to tam neměli jak postavit. Dobrý, tak teďka... Hoši, myslíte, že to zvládnete? To asi nezvládnete takhle, co? Budeme si vzít takhle. Můžeme to vyjíst zároveň s tím. Takhle ne, ale takhle, tak. To by mali zvládnout tady postavit ještě. Takže tak. Super počítač, zkoumaj jídlo. Jídlo nám trošku lehce dochází, ale... Kam zmizel veškerý ten kompost? Z toho se udělalo hnojivo, dobře. No, nevadí. Sklidíme. Máme nějaký milice. Dobrý. Hoši. Tohle se to taky ale odklí... Uklízejte po sobě, pánové. To není možný. To je takový bordel v té kolonii. Můžeme prosím zadat prioritu na, tyhle, na tohle vedení, protože já chci konečně... Tohle je taky úplně nešikovně, jak je to tady malinkatý. Protože já chci konečně mít... Prosím pěkně... elektřinu tady v tomhle zavedenou. Hele, a jako šlapat bude kdo? Oni všichni, jenom protože šlapání není prioritní. A nám došla elektřina ve všech baterkách. To je hrozný. My se vydali všichni konstruovat kabely. Oni to neskonstruujou skrz to. To jsou šmejdi normálně. Tady nám to zhnilo. Dobrý. Hoši, tady budeme muset asi vytvořit podlahu nějakou, protože takhle bychom se prokopali až někam do aleluja. Evidentně to můžeme vést i tímhle, tak to tady postavíme takhle. Oni z toho stejně berou tu vodu, ty parchanti, takže nakonec... Nakonec to nebude ani potřeba, tyjo, to odčerpávání tady. Ale já to chci vyzkoušet, sakra. Já si chci jenom vyzkoušet, jak to funguje. To nevadí vůbec, že to nebude potřeba. Jak jsme ve stresu? Falk je ve stresu, strašně ve stresu Falk. Falku, z čeho jsi ve stresu, pro boha? Co si, z těch kytek, co? To je místní botanik. Drží... Aha, tady není kyslík. To se ti nedívej, chlapče, že jsi ve stresu, protože tady není vůbec žádný kyslík. Ty vole. No, my tady budeme muset trošku zavíst. Novej duplikant. Tak si ho jdeme vybrat. Tohle mě na téhle hře zatím jako fakt fascinuje. On má plus 4 kopání, ale nemůže kopat. Proč? A chrápe, shit.
a je to noční pták, nebo tady je to noční sova, ale u nás je to noční pták. Ten ho taky nemůže kopat, tam má plus jedna. Proč? Tenhle sní všechno a má plus 7 tinkering. Máme něco, máme někoho s tinkering. Plus 2, plus 4, plus 6. Máme tinkering, máme dobrý, tyjo. Construction. Máme někoho z construction. Když se bojím toho chrápání, teda to by mohlo byli... kde to je? Kde to je? Tady build construction. 1, 2, 1, 0. Hele, construction by se hodilo docela. To znamená, že vezmeme Bertranda. A Bertrand se bude jmenovat Mariňák Adam. Aha, ček tam nejde, tak máš můlu. Mariňák Adam. To bude náš vrchní stavař asi. Že learning už máme dva. Když na druhou stranu v podstatě jediný jeho negativum je, že nemůže kopat. A je to skutečně takový negativum. Si tak říkám jakože proč nevzít někoho, kdo nemá vyloženě negativum, že jo? Protože tohle to může být poměrně zásadní a může, z toho, může se jim z toho navyšovat stres. Tohle to by mohlo být lepší. Ty pláno, já vezmu tohodle. Tohle bude Mariňák Adam. Já vezmu tohodle. Si myslím, že bude asi lepší. Sní všechno, takže to je pozitivní. Nemůže kopat, to zase takový problém není, jakože nemůže kopat. Kopat můžou ostatní. Super, tak máme tady Adama. Adama hnedka se zapojil do práce a to se teda zapojil do práce, ty jsi to vzal a hnedka se to zahodil. Ale tady jako se jako nic dělat nebude, nebo jako co? Kopáme, stavíme a budujeme. Musíme se šup. Všechno je šestka, všechno je priorita šest. Stavíme, ale tady nemáme, protože tady nemáme výzkum. Co? Jo, oni už to mají doskoumaný, ty bláho. Ale tak, budeš zkoumat ten vnitřní, tu dekoraci. Takže tak. Tomu chybí dekorace. Tady ale nemůžu dát nikde dekoraci, že jo? To všechno uschne, ty kytky. A, takže máme už naše plyny tady. Dobře, tak můžeme se pak vrhnout na nějaký ten... Sklidit. Já jsem mohl celý přetáhnout, já vím. Tak. My nemáme elektřinu. Víte, co to znamená? Že budeme muset postavit druhýho křečkovače. Budeme to muset napojit. Jasně. A musíme asi zadat větší prioritu, aby spíš než kopání se ti, co mají běhat, věnovali běhání. Protože běhání se má věnovat kdo? Kde to je? Power. Falk a Trachta. Trachta běhá, to je správně. Hoši, sklízejte, musíme vařit. Jídlo dochází do prkýka. Nemůžu dýchat. Tady fakt hodně nemůžu dýchat. No jak to tady uděláme, hlejte se. Tady není voda. No power. Pampane. Jak jsme to tady zastavili, tak už tady není voda. Takže nám to k ničemu. Takže já to nevyzkouším prostě. Fuck. Ale. Myslím si, že nám to potrubí tady nebude úplně k ničemu, protože tady můžeme pak dolů směrem to jakoby rozšířit. Můžeme to rozšířit možná pak i směrem nahoru, i když to je zase zbytečný. Hele, dekonstrukt. Tady to rozšíříme, dáme tam... Sem úplně chodit nebudeme, takže to tady jenom tak jako lehce asi... Jenom na ty řasy to tady dáme, to tady produkuje. Tak, zatím to tady necháme být.
Zatím to tady necháme být úplně tuhle tu místnost víceméně. My máme, nemáme už ty dveře. Náhodou. Ještě ne. Mechanizovaný airlock. Bychom pak vytvořili tady. Tady je taky strašně málo kyslíku. Jak to, že tady je málo kyslíku? Tady strašně, tady se zdrží. Tak bychom tady postavili druhou. Nebo tady další spíš takhle. Tady. To se mi tady nelíbí. Koupíte. Tohle vykopejte. Tohle sklíďte. Sklízíte to. Sklíďte to všechno. Hoši, sklíďte to. Tady to vlastně uklíďte. Tak, tady nemáme žádný výzkum. Co dál? Počkej. Jak to, že to neskoumá? No tohle máš zkoumat. Proč to neskoumal? A k tomu navíc se potřebuje voda. Tady se potřebuje... Zajímavé, že se to přerušilo, ten výzkum. No jsem to nějak omylem přerušil možná. Těžko říct. Tady máme pak generátor na uhlí, což si myslím, ale že bude produkovat plyny. A to bude docela nepříjemný. Potřebujeme něco, čímž bychom se zbavili těch plynů prve, než to postavíme, protože to bude dělat problémy, si myslím. Tohle je termoregulátor, což ochlazuje plyny v trubkách. Cools the gas pipe through it. Aha. Takže jasně, takže ten plyn, který putuje skrz tohle, tak to ochlazuje, ale samotný tohle produkuje teplo. Okay. A dobře. Tohle z toho střebává, ne? Malé množství tepla. Potřebuji něco, čím se zbavíme plynu. Liquid valve. Increase, decrease liquid volume in pipes. To je nějaký pocit tady, ne? Kontaminovaný, tohle z toho filtruje kontaminovaný vzduch. Ale to není kontaminovaný vzduch, to je normální, běžný. Na to potřebuji obyčejný deoxidizer asi, co? A je tohle z toho. To je asi tohle z toho obyčejný. A nebo tohle z toho v podstatě, že jo? To recykluje ten... carbon dioxide k tomu. Oni nemají měď, ty bláho. Jsme tady rozjeli projekt s novou podlahou a my na to nemáme měď. My nemáme vůbec měď. Co blbnou, ty vole, teď máme měď, jak... Proč to nepostaví? Už to konečně dozbírali. Halice, to... Ne, tohle zruš. A tohle dělej. Tak. Co máš zase za problém? šlapejte. My budeme muset přerušit asi na chvíli výzkum, protože stěží stíháme zásobovat počítače. Jo, přerušíme tenhle výzkum, tenhle asi necháme běžet, jak jsme na tom? Ten necháme běžet. A musíme zajistit, aby se nabily baterie. Tady jsme na tom jak s prioritou. 7, tak tomu dáme taky 7. Ať oba trachta s Falkem běhají. A aspoň se nám třeba nabije trošku ty baterky. Co to tam bylo ještě napsaný? Battery should use before... necháme to na 50%. Ale už to staví, už to konečně staví. Ale tady musíme... Tady to ale musíme dodělat. Tady to nejde jinak. Šup. Ať se nám to tam hezky
mění ten vzduch. Tady už se to trošku zlepšilo. Tady už se to začíná lehce zlepšovat. Výborně. Paráda. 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 Tak. Musíme vyvážit LMS-e. LMS-e, jak to pomohlo. Jak to pomohlo. Oba kmitaj, Falky, Mariňák. Hele, Mariňáka dám. Mariňáku. Ty nemusíš běhat, ale víš. Jsi novej, já vím. Ale nemusíš běhat. A nemusíš ani zkoumat, kde to je, research. Ne, zkoumat jo, zkoumat můžeš. Máš 8 research. Aha, zkoumal jenom Sengin do teďka. OK, ty budeš taky zkoumat. Výborně. Jinak... Digging se vlastně hodí ještě na kombat, no jo, vidíte to, já to úplně zapomněl předtím, no jo, tak to jo, tak. A na Harvest, OK, tak. Tak to je fajn. A ono jim ta Athletics zlepšuje delivery, takže líp nosej ty věci. Je fajn. Tak, tady to postavený, teď vyšleme nějakého borce, který dokáže zadržet dech, aby to všechno pozbíral. Ale prvé asi budeme muset postavit zde možná... Postavíme tady i nějaký to skladiště, ať to nemusí nosit takhle daleko. Made a mess, kdo udělal bordel? Oh! Oni se nedostali na záchod včas. Mám nějaký pocit, že máme problém se záchodem. Měli bychom udělat nový záchod, měli bychom udělat tady... Oni se střídají, jeden záchod už je málo. Musíme udělat příště záchod. Výborně. Elektřinu jsme tak nějak vyřešili. Teď začínáme mít... Mariňák nemá kde spát. Musíme Mariňákovi udělat postel. Musíme začít pořádně makat sídlem. Jak jsme na tom sídlem? Jsme na tom, že nemáme nic. Fuck. Ještě než to vypnu. Okamžitě dělat jídlo. Priorita nejvyšší. Priorita 8, výzkum, priorita 7 jenom. Tak. To je vše pro dnešek. To je pro dnešek úplně všechno, protože už se to tam nevejde a začíná se mi to trošku lehoulince rozpadat. Pod rukama ta naše kolonie, což se samozřejmě dalo čekat. Nastavíme si zrcadlo. Ne, to je obraz jenom, tak nic. To je plátno. Ale ne, my to vyřešíme, potřebujeme akorát druhý záchod, potřebujeme další postel, potřebujeme to tady líp zasásobovat kyslíkem. Nevyšel nám až pokus s čerpáním vody, to je škoda, to mě mrzí. Ale tady to můžeme sklidit. Ale, a tohle můžeme vykopat. Postavíme další patro asi, spíš. Postavíme další patro tady našich kytek, který nám budou produkovat jídlo, potřebujeme to. Máme toho jídla málo. A rychle pryč, nebo tady skejstu ještě další půl hodinu. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Oxygen Not Included a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.